to není něco, co nás tíží, co nás drtí. Pořád narážíme na svá omezení, ale v životě toho, kdo přijal Krista, toho vzkříšeného, už to není určující ta omezení. Už ho to neurčuje. Díky osobnímu stavu se vzkříšeným Kristem totiž získal přístup člověk ke svobodě, které si mohl nechat ani dát. To nepředstavitelné. Je to svoboda, kterou nalezl, kterou doplnil taky živoucí naděje. Že smrtí nic nekončí. Je to živoucí naděje. Zřejmě se mnou ale budete souhlasit v tom, že člověk, který se nasazuje pro Kristovu věc, v tomhle světě občas narazí. Pavle, nenarazil si dneska na ulici. Narazil si. Občas možná člověk slízne nějakou poznámku, nějaké odmítnutí, čistý pohled, pohrdavý pohled a tak dále, a tak dále. Může to mít různé příčiny samozřejmě. Napadá mě, že občas je to tím, že lidé křesťany považují za takové trochu divné lidi, kteří dělají to, co většina nedělá, a nedělají to, co většina dělá. Jsou prostě divní. Někdy jsou v očích lidí divní. V očích druhých jsou tak trochu blázni. Nebo většinou opravdu. Druzí to křesťanům občas dají opravdu pěkně sežrat. A někdy ten důvod je opravdu spíš negativní. To je proto, když křesťané nikdy nechtí, možná můžou na druhé lidi působit, že si hrajou na ty spravedlivé, na ty spravedlivější, na ty lepší, než jsou ti druzí. Možná, že nějakou takovou zkušenosti lidé mohli udělat. Možná to byly jenom pouhý předsudky a obavy a strachy, co by to pro ně mohlo znamenat. Svou roli v tom často hrají opravdu jenom předsudky. Pokud bychom měli naději v Kristu jenom pro tento život, jako křesťané, pokud by tento život, který žijeme, byl opravdu vším a ničím víc, to by bylo všechno, co máme, pak by křesťané, tak jak to říká Pavel, byli opravdu ti nejvíce politování hodní lidé, kteří neustále naráží v něčem, neustále něco nemají. Takhle by to minimálně na lidi působilo. A možná na nás samotné. Nejvíc politování hodní lidé. Ale to by přece nejste. Protože Kristus byl vzkříšen. Je to zátelek. Je to prvotina. Takhle to tam Pavel píše. Používá tam slovo prvotina. Kristovo vzkříšení je prvotina vzkříšení těch dalších, které mají přijít. Těch všech, kteří zesnuli, zemřeli. Ten slovo závazek, nebo závdělek, ta prvotina, které tady Pavel použil, odkazuje, všichni Židé tomu tehdy rozuměli, odkazuje na sklizeň obilí, která probíhala tehdy v Izraeli. Vždycky před tou sklizní se první snopky sebraly, přinesly se do chrámu, tam se oblitovali Hospodinu. Byla to vděčnost za tu úrodu, která se urodila na polích, a bylo to takový posvěcení té úrody, která se bude teprve sklízet, a byl to hlavně ten zátelek, příslib, že veškerá úroda bude sklizena. Tohle je jenom ten první snopek, zátelek. Do té doby, když proběhla tahle oběť, tak se sklizeň nesměla konat. A do té doby, než byla tahle oběť přinesena, tak se nemohlo obchodovat s tím obilím, ani z něho péct chléb, a to ho jíst. Takhle to měli Izraelci. Pavel použil tohle slovo, aby to spojil se vzkříšením Ježíše Krista. To je prvotina. To je
jistota toho, že přijdou další vzkříšení. Je to jako když ti někdo pošle první splátku dluhu. A není to jenom prázdné gesto, ale je to důkaz toho, že zbytek opravdu přijde. Dneska jsem na Bolovecké návsi prozrazoval, jak jsem žil teď v takovém napětí. Neboť 4. března, Pavlovi jsem to dokonce ukazoval, to byla ta zpráva, co jsem měl na tom svém účtu. Česká správa sociálního zabezpečení vám posílá dávku, první dávku ve vaší nemocenské. Bylo tam od 4. března do 4. března. Od 15. dne bude vám plat nebo dávku posílat ne zaměstnavatel, ale Česká správa sociálního zabezpečení. No jo, jenomže on nastal taky zádrhel. Nevím, jestli sestřička nebo paní doktorka mě všem zaváhali, nevím. A nemám jim to zle vůbec, mám je rád obě. Ale skutečnost byla taková, že jsem pořád čekal, jestli něco přijde z ústředí, nějaká část výplaty. Nepřišla. Protože jsem začal varodit už v únoru. Tak to pokrylo ústředí ten únor. A první splátka v březnu, to byla ta první, asi 900 korun zhruba. Nebylo to málo. Bylo tam příslib, že každý den budu dostávat tuhle dávku. Ano, ale ty teda přijdou. Štěpánka, ještě počkej. No jo, ale už se blížili Velikonoce a pořád nic nepřicházelo. Tak jsem zavolal do ústředí a tam naše laskavá ekonomka a paní mzdová účetní se toho ochopili. Říkám mi, aha, a se mi uklidňoval, nebojte, nedávno se mi podařilo prodat staré auto, nebudeme hladovět. Ale chvilka napětí. A paní mzdová účetní hned volala na Českou správu sociálního zabezpečení a ten závdavek se skutečně naplnil. Za několika dní, kdy přišla ta výplata z těch dávek, z toho sociálního zabezpečení. Chci vás ujistit, že když vám sociální zabezpečení pošle nějaký závdavek, pošlou vám zbytek. Ale tím víc vás chci ujistit. Slovy apoštola, který se setkal se vzkříšeným Kristem. Jeho vzkříšení je prvotina. To vaše bude následovat. Není to nějaký zázrak minulosti, jedinečný, úžasný, Kristus stal mrtvých. Je to první zázrak z mnoha vzkříšení. Je to příslib, že Kristovo vítězství bude jednou definitivně tím naším vítězstvím. Vstupem do skutečné plnosti života. Do toho, co si dnes ani neumíme představit. Pavel tuhle úžasnou skutečnost zdůraznil také tím, že ukázal na obrovský kontrast porušeného lidství Adama, tak jako líčí kniha Genesis, a dokonalého lidství Krista. Je to kontrast své vole Adama, každého člověka, a poslušnosti Krista. Kontrast života, ve kterém je člověk orientovaný na sebe, na svoje potřeby, na své přežití. A kontrast života, který se sdílí a dává, protože je napojený na Boží zdroje. Nevyčerpatelné. Je to kontrast smrti a života. Jako vešla skrze člověka smrt, tak i skrze člověka vzkříšení mrtvých. A tím druhým člověkem je Krista, člověka, toho jeho lidství. Jako v Adamovi všichni umírají, tak v Kristu, třikrát potrženo, ti v Kristu budou obživeni. My všichni jsme poznamenáni Adamovou spoluhrou. A v důsledku toho je smrt na nás všech. Ale ti, kdo patří Kristu, se už stali součástí úplně nového příběhu, který nekončí hrobem, ale novým životem. A to naplněným životem. Těm, kdo jsou vírou spojení s Kristem, je otevřena možnost dojít života ve skutečné plnosti. Ti budou Bohem oživeni a proměněni. Nebudou z nás oživené mrtvé,
budeme novými lidmi. Úplně novými. Úplně. Pavel prozrazuje, že vzkříšení k novému životní plnosti od počátku byl Boží záměr. Že vzkříšení Ježíšových následovníků je jistotou, kterou nemůže nic zhatit. Přitom mluví doslova o pevném pořádku, který to vzkříšení se bude odehrávat a už se vlastně odehrává. Jako první Kristus. Potom při jeho příchodu ti, kdo jsou Kristovi. A používá tam výraz z vojenské terminologie o tom pořádku, pořadí. Doslova přijde to po oddílech. První už je tady vzkříšení Krista. A pak při jeho příchodu to budete vy. Vy k tomu patříte. Všechno v daném pořadí. Takhle to bude. Pavel. Takže nás také ujišťuje, že vzkříšený Kristus skrytě králuje. Pavel totiž dodá, až bude všechno podrobeno, i sám syn se podřídí tomu, který mu všechno podřídil, aby Bůh byl všechno ve všem. Takže nás ujišťuje, že vzkříšený skrytě králuje všem. A zároveň nám říká, že ve spojení s ním se smíme na tom jeho králování, na králování vzkříšeného Krista, podílet i my. Už teď. V tomhle porušeném těle. Tedy když jsme mu k dispozici v těch situacích, které nám v životě připravuje. A kdy nám svěřuje konkrétní slova a konkrétní činy pro konkrétní lidi, pro ty situace. Kde nejednáme tak, jak by jsme někdy podle svých úsudků a podle moudrosti chtěli jednat, ale jednáme tak, jak by jednal Pán. Jak nám to ukazuje. Jak to známe z Evangelií, z písma, ale jak nám to zjevuje i svým duchem. Překvapivě, jinak, podle způsobu Božího království, ne podle způsobu tohoto světa. Tam se ukazuje jeho vláda. Vždycky znovu a znovu. Pavel tedy vidí nejenom tu skutečnost Kristova vzkříšení, toho Krista, kterého sám uviděl, ale i jeho existující vlády, která už je skutečností. Kristus teď vládne skrytě v nás, jak k tomu patří. A chce se projevit v tomto světě, v životech druhých lidí, ale je to skryté. Ale přijde znovu. A až přijde znovu v moci a slávě, bude se podílet na božím vládnutí zjevně. Bude všem jasné, že to je Pán a Bůh a král. Že král. Už dneska ale poráží, a to je pro mě takovou naději a takovou výzvou a takovou ujištění. Už dneska poráží vlády, mocnosti a síly. Takhle to tam Pavel vyjmenoval. V kontextu toho, co se děje ve světě. Jak se hroutí jistoty. Jak mám neustále smutek srdce, že snad se všichni zbláznili ti mocní. Jsme na prahu války. Takhle to někdy vnímám, protože si to po mně sahá. Tak v tom všem jsem si dnes nově uvědomil. Ne. Ježíš je ten, kdo vládne. Kdo poráží vládní mocnosti a síly. A já se chci dál modlit a prosit ho s touhle důvěrou. Má to smysl. Nemusíme to vzdát. Nemusíme se nic. Přestože nás to zneklidňuje. Při jeho příchodu bude definitivně jako poslední nepřítel, ten úplně nejposlednější, zničena smrt. O tomhle nás ujišťuje Pán. Představte si nějakého vojáka, který ví, že válka byla už rozhodnuta. Bitva už byla rozhodnuta. Nějaký generál, který tomu velel, zvítězil zlomovou bitvu a teď už je třeba jenom dokončit to, co je třeba. Boje budou dál probíhat. Dál probíhají, ale už je rozhodnuto. A ten voják už nebojuje
bez strachu, ale v jistotě. Ví, jak to dopadne. Tak takováhle je naše situace v tomhle světě. V Kristu jsme na straně vítěze, přátelé. Jsme na straně vítěze. Jak to vypadá se zase? Já vás s tím také blízký. Takhle to je. Naše srdce bolí. Nenechte si to říct. Vzkříšený Kristus, to je zátevek v plnosti, která nás už dneska zve. Je to pozvání k novému životu. Jaký tedy smí být ten život, ten naplněný život? Mám 3 takové výzvy, kterými to chci shrnout. Zve nás k životu ve svobodě od strachu ze smrti. Smrt nás bolí, tíží. Když nám mizí ze života někdo blízký, vzácný, pláčeme, trpíme. Je to lidské. Ale už se nemusíme těšit smrti, že ona snad bude mít poslední slovo. Není to tak. Můžeme se modlit. Pane, uč mě denně žít jako ten, kdo ví, že smrt není konec.